jakého jiného prostředí zasadit komorní soubor Barocco Sempre Giovane a skvělého houslistu České filharmonie Jiřího Vodičku? Jedině do barokního divadla ve Valticích, které je důstojným prostředím pro skvělý hudební výkon, který umělci předvedli. Jiří Vodička patří k nejvyhledávanějším českým houslistům, spolupracuje s významnými dirigenty a vystupuje jako solista s mnoha českými i zahraničními orchestry. Je zárukou nejen skvělého zážitku a výkonu, ale také zárukou dobré zábavy. Společně s komorním souborem Barocco Sempre Giovane si pro předposlední koncert Lednicko-Valtického hudebního festivalu 2022 připravili díla skladatelů Locatelliho, Corelliho a také Tartiniho, který původem pochází z Balkánu, konkrétně ze Slovinska, ačkoliv je mnohými považován za Itala. Pro mě to byl úžasný zážitek, už jenom to, když jsem přijel a teď jsem viděl, zvláště v tomhle počasí krásném, které nás dneska potěšilo všechny, tak to místo je prostě kouzelné, malebné, vyzařuje z něj úžasná energie a myslím si, troufnu si říct, že se to podepsalo i na tom koncertě, protože jsem si to strašně užil. Jste poprvé ve Valticích? Jsem poprvé ve Valticích, takže právě proto to kouzlo bylo možná o to silnější, protože to bylo poprvé a bylo to opravdu úžasné, nezapomenutelné. Já právě protože jsem tady poprvé, tak vlastně na mě extrémně působila ta energie toho domácího prostředí. To divadlo v kombinaci s tou atmosférou a historií, kterou sebou nese, a s těmi lidmi, kteří úžasně reagovali a nebáli se a byli velmi spontánní, tak tahle ta kombinace, bych řekl, pro mě je velice výjimečná a ne vždy na každém koncertu, ať už je to festival nebo řádný abonentní koncert, tak se tohle potká dohromady. Spolupráce s komorním souborem byla pro vás premiérou? Byl to už mnohý koncert za posledních několik let. My se samozřejmě známe už dlouhá léta a tenhle ten koncert, který jsme měli dnes, tak byl poslední vlastně z turné, které už máme za sebou s tímto programem, takže se dobře známe a hezky nám to jde na pódiu společně. Obrovské nasazení, obrovské množství předané pozitivní energie, obrovský zážitek. To byl výsledek koncertu v barokním divadle ve Valticích. Jak hodnotí spolupráci s významným českým houslistou a koncertním mistrem České filharmonie, umělecký vedoucí a zakladatel souboru Barocco Sempre Giovane, pan Josef Krečmer? My se s Jirkou Vodičkou vlastně známe od začátku, co existuje soubor Barocco Sempre Giovane. Jirka je totiž takový mimořádný virtuos. On je přesně pro ten italský repertoár Locatelli, Tartini a on v podstatě čím je houslový koncert náročnější, tím ho to víc baví. No a my jsme s ním odehráli vlastně spousta koncertů během nějakých 16, možná 17 let, nevím přesně. A ta spolupráce je báječná, protože on je, kromě toho, že je spontánní a je to prostě opravdu houslový virtuos, on je taky ale zároveň jako velmi důsledný, pečlivý a ta spolupráce je prostě krásná. Jak se panu Krečmerovi líbilo letošní téma festivalu, kdy pan Jiří Partika zvolil balkánské inspirace? Já si myslím, že právě to propojil velmi zdařile, jo, protože to opravdu je to ten jich a ono, řeknete balkánské inspirace, ale dnešní Chorvatsko patřilo velmi dlouho k Itálii, Dalmácie a podobně, ale velmi dlouho taky k Rakousku, že jo. Tenkrát ještě ne k Rakousku, Uhersku, ale k Rakousku. Takže opravdu tam se ty nadvlády střídaly a ten nápad Jirky Partiky, mimochodem ten festival je senzační, dramaturgicky a po všech stránkách senzační, ale ten jeho nápad, že to jsou balkánské inspirace, se mně velmi líbí. Partnerem koncertu byla tentokrát společnost Toma, pana doktora Ivo Marka. Jaká je to velká prestiž pro vás vlastně být partnerem koncertu Lednicko-Valtického hudebního festivalu? Co vám to vlastně přineslo?
Tak já jsem partnerem od začátku, kdy Jirka tady začal tohle akci organizovat. A pro mě dneska už je to velký, grandiozní festival a je mi velkou ctí zde být partnerem, protože tady jsou už sami velcí hráči, my jsme takový malý hráč, ale rádi vždycky pomůžeme. A co mi to přináší? No dneska trošku stresu, ale jinak úplně nádherný koncert. A prostě Jirkovi hrozně přeju, ať tenhle festival dál pokračuje.